Den, já jsem z mysliveckého spolku Halali a já jezdím po republice vlastně tak nějak ukazovat, že my myslivci nejsme žádný blbci nebo vrazi nebo něco tohle, že jsme normální lidi. Jakých vás tady sedí desítky, no vás bychom asi nevzali, tady ta slečna taky vypadá taková nějaká odrbaná, no ale tam je ten pán, ten je pěkně takový jako uprostlej. To je prostě člověk, který možná za náma přijde. Já jenom úplně na začátek, než začnu říkat, co chci, dosáhli jsme za ten rok, co jezdím, obrovských úspěchů. Třeba jenom teď se v Hlušec, jo, který se před rokem, a to jsou chráněni, sundali jenom 45, tak letos už to bylo neuvěřitelných 576, poples. Já, vidíte, že se ta práce dá dělat dobře, když se ty mladí do toho zapojí, já jsem hrozně rád, že vás je tady tolik. A teďka vám ale řeknu takovou jako právě věc, kterou vás tak jako budu agitovat na ten náš životní styl, ale nemám s sebou beatboxera a zase jsem si uvědomil, že Abraham Lincoln má takový krásný heslo. Nepomůžeš nikomu, kdo si může udělat beatbox sám, když ho budeš dělat za něj. Jo, takže uděláte si ten beatbox sami a já vám řeknu jak, tady ta půlka takhle, jako když takhle udělám tou rukou, tak každý, kdo je tam, tak bude dělat ten spodek, to je takový to tup, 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 jo, pojďme si to zkusit, ať se nezdržujeme, tup, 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 musí to být slyšet, jo, aby jste to být slyšeli, ještě jednou, pořádně všichni, tup, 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 výborný, to tup, pěkně jako vyrážet, jo, a ta druhá, která bude dělat hajtku, jo, a to je cí. Pojďme to zkusit. Až i tamhle můžete, jo, to může jít až jako směrem přes Vltavu. Cí, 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 cí. Hajtka je lepší. A hajtka je lepší. A teď to dáme dohromady, jo, pojďme. Tup. Tup. Cí, cí, tup, cí. Neumím surfovat. Holky mě nebaví, ale při kolouchách mě do pozoru postaví. Nepoznám jedinou planetu vesmíru, za to znám každej pařez ve svojem revíru. Myslet si můžete, nemehlo tohle je, ale za mě mluví hlavně a moje trofeje, protože tohle je můj život, dá kancům krmivo, zajít si na pivo, chlapama posedět a hlavně nabít ostrý střelivo. Možná to vypadá, že nic moc nesvedu, přitom jsem lesa král s puškou na posedu a než si zamazat ruce, od záhonu, radši kosím zajíce s chlapama na honu. Myslet si můžete, myslivec necita, ale já v životě nehodil flintu do žita, protože tohle je můj život, dát tancům krmivo, zajít si na pivo, chlapama posedět a hlavně nabít ostrý střelivo. Když vidím vysokou, mířím na komoru, před kancem na pepři mám vždycky pokoru. A když mi tepře nad kapotou zatoká, zhasnu mu světla a vytřu slzu z oka. Myslet si můžete, tohle je lesavrach, ale já k zvířatům mám vážně hezký vztah, protože tohle je můj život, dá zajíci na pivo, dá kancům krmivo, chlapama posedět a hlavně nabít ostrý střelivo. Hleďte, a teď tam mám takový jako recitativ, jo? A to bych potřeboval takový, jako kdyby tam něco, někdo mi dělal jako tum, duj, du, tum. Vy jste takový s tím bodňákem, saňte a pojďte mi to udělat. No dva, můžete oba dva. Tundlídu, tundlídu. Neumíte to? Vydejte Čech, vy, nějaký Švéd.
Dans votre cible, vous êtes à côté. Regardez, mais tout le monde. Tout non. La couille est en tonduido, tonduido. Tonduido, tonduido, c'est la couille. Výborně. Ale pokud stál jsem na pasece, to musí být takový jako lirický, jo. Stál jsem na pasece a najednou jsem měl pocit, že bych se chtěl vrátit daleko. Daleko zpátky. Do doby, kdy jsem byl ještě tou malou spermií vystřelenou z kule. Letět tím nepatrným vesmírem a doufat, že se na tu svou vysněnou planetu trefím jako první. A jdem. Jenom mysli ve tvý, co život znamená, když střelí je střába, když sundá jelena. A teprv stažená srna vám napoví, že je to jak v té písni o Johnu Hardovi. A bystek z muflona napoví nejvíce, víc pravdy než bouchačka, mámo je kulovnice, protože tohle je můj život. Dát tancům krmivo, zajít si za pivo, s chlapama posedět a hlavně nabít oslí střelivo. People make halali, not war!